Tak dobré dopoledne. Vítám vás na přednášce s kódem VNP, což původně znamenalo vlny a nestability v plazmatu. A pokud jste sem přišli s tím, že budete chodit na vlny a nestability v plazmatu, tak ty běží zítra v 9.30 Břehova 7 posluchárna B10. Pokud jste sem přišli na teorii elektromagnetického pole, tak jste tu správně. Ta bude probíhat tady od 9.15 každý čtvrtek. A dneska, vzhledem k tomu, že jste z nejrůznějších koutů, končin a všeho, nebudu dělat teorii elektromagnetického pole, ale tak, jak to dělám na teoretické fyzice vždy, tak udělám nějakou úvodní matematiku, kterou k tomu budeme potřebovat, což znamená, že polovina z vás se bude nudit a polovina se vyděsí. Ale nějak se s tím popasujeme. A já jsem si zapsal tady 10 nějakých bodů, který bych měl dneska říci, který byste měli umět, tak vám to dopředu přečtu, abyste věděli, do čeho jdete. Sumační konvence, diferenciál Lagrangeova věta, skalární součin, vektorový, tenzorový součin, symetrické, antisymetrické matice, Kronekerovo delta, Levičivitův tenzor, gradient, rotace, divergence, helicita, integrace per partes v n dimenzích, distribuce, Greenova funkce, Greenova věta. Tak, to je náplň dnešní přednášky. Připravím si všechno tak, aby jsme příště mohli začít rovnou vskočit do Maxwellových rovnic a zabývat se jimi a koukat se, jak jsou elegantní a krásné a jak jsou vlastně postavené, protože to slůvko teorie znamená, že se hodně budeme zabývat tím, jak je ten popis elektromagnetického pole konstruovaný. Tak začal bych tím bodem 1, sumační konvence, kterou většina z vás zná, takže to udělám velmi krátce. V mnoha výrazech, kde se sčítá, jsou indexy ve dvojicích. Například budete dělat rozvoj nějaké funkce fx rovná se suma ck fk přes k. A Albert Einstein zavedl takovou konvenci, že kdykoliv je tam nějaký index dvakrát, tak automaticky přes něj sčítáme a ty sumy nepíšeme. Chce to číst ty matematické výrazy a když narazíte na neznámý vzoreček, tak nejprve si vyhledat, jestli tam nejsou dvojice indexů. Jakmile tam jsou dvojice indexů, tak automaticky za ně dosadit sumy. Jiný příklad, skalární součin A krát B. To je suma a použiju jiný index schválně ALBL přes L, což je A1, B1 plus A2, B2 plus a tak dál podle počtu dimenzí. Takže budeme zkracovat ALBL. Nebudeme prostě ty sumy psát. A poslední příklad, maticové násobení, C se rovná A krát B, takže C, K, N je suma A, K, L, B, L, N přes L. Tak to vypadá definice maticového násobení. Opět tu sumu nemusíme psát, ten index je tady dvakrát. A, K, L, B, L, N. Takže když si vezmete takovýhle výraz, který jsem tady napsal a budete naprosto nezaujatě se na něj dívat, tak nejprve si vyhledáte dvojice indexů, tady je jedna dvojice a ty vám automaticky zaniknou, když se přes ně sčítá. Ty zbylé indexy zůstanou, takže tady je napravo index N, musí být taky nalevo. Tady je napravo index K, musí být taky nalevo. To jsou indexy, přes které se nesčítá, které nám tam zůstanou. Indexy, přes které se sčítá, ty zmizí. Takže tohle budeme používat hodně, hodně často, ale nechci se tím zabývat nějak do hloubky. Ono nám to vyplyne pak dál. Za druhé, diferenciál.
Tak pokud máte normální derivaci, tak je to limita, když delta x jde k nule, z fx plus delta x méně fx lomeno delta x. Buď to tam můžete psát h jako přírůstek, nebo delta x, to je víceméně jedno. Ale můžeme to zjednodušit tak, že napíšeme limita, když delta x jde k nule, přírůstek funkce ku přírůstku argumentu a zkracujeme to df ku dx, čili dávat pozor na používání velkého delta, což jsou konečné přírůstky bez limity, a malého d, což jsou infinitesimální přírůstky včetně té limity. Čili ta limita je v tom písmenku d obsažena, proto ji nepíšeme. Čili velký pozor dávat na použití velkého delta a malého d. Pak ve variačním počtu máme ještě symbol tento, který znamená různé možné přírůstky. Pro tuto chvíli velké delta konečný přírůstek bez limity, malé d matematická abstrakce v limitě nekonečně malý přírůstek. Takže f s čárkou je tedy df ku dx. To je definice derivace. Můžeme napsat, že přírůstek funkce je f s čárkou dx. Pak hovoříme o prvním diferenciálu. A nebo můžeme napsat delta f je f s čárkou delta x. Tohle je matematická abstrakce, včetně limit, a je tady rovnítko. Toto je skutečná realita, ale ty limity tam chybí, takže tady musí být přibližně. A pokud nedám přibližně, tak tady musí být plus nějaký chybový členy, který se mi tam naskládají. Příklad velmi jednoduchý. Plocha kruhu je pi r na druhou, takže ds je s s čárkou dr. Je to vždycky změna funkce, je její derivace krát přírůstek vnitřní proměnné. Takže ds derivace pi r na druhou je 2 pi r dr. To je první diferenciál. Je samozřejmě jasné, co to asi znamená, když budu mít takhle kruh, tak k němu přidám pásek o tloušťce dr. A ten pásek, který jsem přidal, můžu, když bude hodně tenký, tak ho můžu takhle rozvinout, natáhnout a jeho plocha bude 2 pi r, to je ten obvod, krát ta tloušťka, či ten, ta změna plochy té kružnice je 2 pi r dr. Tohle můžeme udělat ale jen v matematické limitě, když ten pásek, který jsem přidal, je infinitesimální. Protože jinak byste se museli zabývat tím, kde ten obvod beru. Na vnitřní hraně nebo na vnější hraně. Když je to nekonečně tenký, tak se tím zabývat nemusíte. Tak vnitřní a vnější hrana je stejná. Čili 2 pi r dr. Že je to matematická abstrakce, je jasné. Skutečná realita je, že když vezmete nůžky, tak takovýhle pásek z toho neodstříhnete, vždycky bude mít konečnou tloušťku. A nepodaří se vám to přesně narovnat. Takže ta skutečnost je, že vy zvětšíte nebo zmenšíte plochu přibližně o 2 pi r delta r a pak už musíte špekulovat, jestli ten obvod brát na té vnitřní hraně, na té vnější, nebo jestli existuje nějaká vnitřní část Weierstrassova věta, kde to bude přesně platit a tak dál. To jsou detaily. Takže první diferenciál je vztah naprosto přesný, ale za cenu, že tam je matematická limita, což neodpovídá skutečnosti při běžných měřeních. Ten druhý vztah je nepřesný a říkáme mu Lagrangeova věta o přírůstku, ale ten běžně používáme. Čili budeme používat všude Lagrangeovu větu o přírůstku
ale v matematických konstrukcích ji budeme nahrazovat prvním diferenciálem, včetně té limity. Tak, pojďme. Zatím funkci více proměnných si nechám. Půjdeme do skalárního a vektorového součinu, protože u teorie elektromagnetického pole se to hemží samými součiny, musíte umět s nimi zacházet a odvozovat složitější vztahy z nich. Já tady tu úvodní matematiku nemám šanci odvozovat, to by vyžadovalo na celý semestr, čili je to takový přehled věcí, které musíte znát. A pokud byste chtěli to i s odvozením, tak na aldebaran.cz si najdete sekci studium. Tam si najdete teoretická fyzika a v ní tam máte vztah matematiky a fyziky, kde si můžete dohledat tyhle ty věci, které tady budu říkat. Někteří na to chodili, myslím, Radek, že jo, před 2 lety. Tak, další, třetí skalární součin. Skalární součin je definován tak, že když máte 2 vektory, tak je to A1, B1 plus A2, B2 plus A3, B3. To je definice. K té definici pár poznámek. Poznámka první. Často se říká, že vektor je uspořádaná trojice čísel. To není pravda. Vektor je uspořádaná trojice čísel plus transformační pravidla. Ta trojice, kterou reprezentujete ten vektor, je různá v různých souřadnicových soustavách. Jo? Když budu mít vektor A, tak v bílé souřadnicové soustavě bude mít nějaké hodnoty. A ve fialové souřadnicové soustavě bude mít hodnoty jiné. Čili vektor je uspořádaná trojice čísel, ano, plus transformační pravidla, jak se ta trojice mění od souřadnicové soustavy k jiné. Pokud zadáte 3 čísla a nezadáte soustavu, ve které jsou, tak to není vektor, tak je to nějaká tabulka čísel, s kterou si sice můžeme hrát, ale vektor to není. A pokud uděláte takovouhle kombinaci, dá se ukázat, že ta kombinace nezávisí na volbě souřadnicové soustavy. Že můžete to dělat v té bílé soustavě, v té fialové soustavě a ten výsledek je pořád stejný. Je to jedno jediné číslo. Proto se to nazývá skalární součin. Je to skalár, který je nezávislý na volbě souřadnicové soustavy. Takže pojďme si zjistit ten skalární součin pro nějaké 2 vektory. Tady je vektor A. Tady takhle bude vektor B. A já si zvolím souřadnicovou soustavu, bude modrá. A ono často svádí vás jako studenty říkat, magnetické pole míří v ose Z. Třeba. Nevím, jestli si uvědomíte, jaká absurdita je tohleto tvrzení. Magnetické pole v žádné ose nemíří, magnetické pole ve vesmíru někde mi běhá a naše osy jsou mu úplně někde. A my samozřejmě volíme souřadnicový systém, čili správně ta věta má znít. Zvolili jsme souřadnicový systém tak, že v něm magnetické pole míří v ose Z. Jo, tomu magnetickému poli je to úplně jedno, naše systémy. No a my si tady zvolíme souřadnicový systém tak, že vektor A míří ve směru osy X. Jo, to je naše volba. Někdo jiný si zvolí jiný souřadnicový systém, třeba B bude mířit ve směru osy X, to je jedno. Potom osa Y musí být kolmá na X, takže může mířit takhle, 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 všude takhle. My ji budeme volit v rovině tabule a ještě v matematicky kladném smyslu. Co je to matematicky kladný smysl, se dneska už těžko vysvětluje. Kdysi dávno, když jsem byl malý kluk, tak existovala taková zařízení, tady jeden ho má na ruce, že to byly hodinky s ručičkama, jo? To už se dneska moc nevidí.
a matematicky kladný smysl je protichodu ručiček. Jo? Takže kdo neví, jak vypadají ručičky, tak je to jedno. Matematicky kladný smysl je tento. Je protichodu ručiček. Či osu y zvolíme v matematicky kladném smyslu. O 90 stupňů otočenou. No a osu z také, že jo. Takže osa z, když půjdu proti směru ručiček, tak bude mířit k vám, ne za tabuli. Jo? Či osa z míří k vám. Vždycky každou další osu konstruuji proti pohybu ručiček. Jinak mi nebudou platit ty vztahy o vektorových součinech a podobné, které tady budeme dělat. Že vždycky musíte konstruovat souřadnicovou soustavu tak, že položíte první osu někam, druhá osa proti směru ručiček o 90 stupňů, třetí osa proti směru ručiček o 90 stupňů. Je to jasný, jo? Čili od osy x, když půjdu k ose y, tak jdu proti směru k ose z taky a zpátky k ose x taky. Čili od jedné osy k druhé jdu proti směru chodu ručiček. No a v tomhletom skvělém souřadnicovém systému, který jsem si vymyslel, vektor A bude naprosto triviální. Vektor A bude mít jedině xovou souřadnici, ta bude rovná velikosti toho vektoru, ypsilonová zetová bude 0. Či bude to velmi jednoduché. Vektor B taky nebude nic složitýho, jestliže tady je úhel alfa mezi vektory A a B, tak tahle ta složka bude velikost toho B krát kosinus alfa, a tahle složka bude velikost B krát sinus alfa. Čili B kosinus alfa, B sinus alfa, 0 budou v námi zvoleném souřadnicovém systému hodnoty toho vektoru. Skalární součin potom bude A krát B, první složka s první, plus druhá se druhou, plus třetí se třetí, takže první z první nám dá AB kosinus alfa, druhá se druhou 0, třetí se třetí 0, čili skalární součin nám vyjde AB kosinus alfa. Je to věc, kterou budeme velmi, velmi často v elektromagnetickém poli potřebovat. A pamatujte si tedy, že skalární součin nezávisí na volbě souřadnicového systému, vyjde vám vždycky stejný a vždycky to bude velikost jednoho vektoru krát velikost druhého vektoru krát kosinus sevřeného úhlu. To je užitečné z mnoha hledisek. Jednak můžete udělat skalární součin vektoru sama se sebou a dostanete a kosinus nuly, což je a na druhou. Takže velikost vektoru A, kterou můžeme značit také takto, je odmocněna skalárního součinu jeho ze sebou samým. To je velmi důležitý vztah. Jo, my jsme měli ten vektor velkým A, pardon. Či velikost vektoru je odmocněna skalárního součinu jeho ze sebou samým. Což je odmocněna A1 na druhou plus A2 na druhou plus A3 na druhou. To je Pythagorova věta ve třech dimenzích. Součet kvadrátů odvěsen je velikost vektoru, což určitě znáte. Takže to je první, k čemu nám může ten vztah dopomoci, že můžeme počítat velikosti vektorů jako odmocněna skalárního součinu vektoru se sebou samým. No a pak můžeme počítat úhly mezi vektory. Kosinus alfa je skalární součin dvou vektorů děleno jejich velikostmi. Oboje velmi užitečné a v té teorii elektromagnetického pole pomocí skalárního součinu budeme počítat vykonanou práci, napětí a takovéto veličiny. Tam se nám to šikne velmi, velmi dobře. Druhá záležitost je vektorový součin, kterou budeme hodně, hodně potřebovat, protože elektromagnetické pole to jsou samé vektorové součiny. Čili za čtvrté
vektorový součin. Zase budeme mít dva vektory A1, A2, A3. B bude B1, B2, B3. A vektor C, který bude A krát B, bude mít souřadnice C1 je A2, B3 méně A3, B2. C2 bude A3, B1 méně A1, B3. C3 bude A1, B2 méně A2, B1. To je definice vektorového součinu. Dá se to napsat i alternativními způsoby pomocí determinantů, pomocí Levičevitova tenzoru, ale tenhle způsob je základní. A pojďme se podívat, jak si to zapamatovat. Tak chci první složku vektorového součinu, tak po jedničce jde dvojka, po dvojce jde trojka. Čili pokračuji, první složka je A2, B3, mínus obráceně. Jo? No a pak už to jde cyklicky. Vždycky po jedničce jde dvojka, po dvojce jde trojka a po trojce jde zase jednička. Nebo když nesignujete ty osy první, druhá, třetí, no tak můžete psát x ta osa, y ta osa, z ta osa. Po x jde y, po y jde z, po z jde zase x. Nebo první, druhá, třetí, to je jedno. Čili máte tady jedničku, po jedničce jde dvojka, po dvojce jde trojka. Dvojka, po ní jde trojka, po ní jde jednička. Trojka, po ní jde jednička, po ní jde dvojka. Trojka, jednička, dvojka. A je to ve všech směrech, takže můžete si to dělat vlastně jakkoliv. A vždycky tady třeba máte C2, po dvojce jde trojka, po trojce jde jednička, mínus obráceně. C3, po trojce jde jednička, pak jde dvojka, mínus obráceně. Že v jakýmkoliv směru jdete, tak je to 1, 2, 3 cyklicky. Takže to si pamatuje velmi snadno. A k čemu takováhle děsivá konstrukce, která na první pohled vypadá úplně šíleně, je dobrá? Pojďme se na to podívat. Zase si vezmeme dva vektory, A a B, stejně jako předtím. Stejně jako předtím zvolíme souřadnicový systém, myslím, že byl modrý, takže vektor A míří ve směru osy X, osa Y bude mířit tímto směrem, takže souřadnice budou A rovná se A 0, 0, B rovná se B krát kosinus alfa, B krát sinus alfa 0. A je velikost vektoru A, B je velikost vektoru B a alfa je úhel mezi nimi. Čili A má ty souřadnice jasný, A 0. Bčko má tuhle xovou souřadnici, B krát kosinus alfa, tuhle ynovou, B krát sinus alfa, tuhle xovou. Čili ten vektor B je takhle. No a teď uděláme ten skalární součin. Vektorový součin, pardon. Tak první složka, po jedničce jde 2, po dvojce jde 3, mínus v obráceně. Druhá složka, po dvojce jde 3, po trojce jde 1, mínus v obráceně. Třetí složka, po trojce jde 1, po jedničce dvojka, mínus obráceně. Tak teď tam dosadíme. A2, B3, to je 0 krát 0. Mínus A3, to je 0 krát něco, to je 0. Druhá složka A3, B1, A3 je 0, mínus A1, B3, A krát 0, zase 0. A třetí složka, A1, B2,
AB sinus alfa minus 0. Takže výsledek je, že ten vektorový součin je 0, 0 AB sinus alfa. Tak to jsou dvě zajímavé vlastnosti. Za prvé, ten vektorový součin evidentně nemá složky x a y, či není v rovině tabule. Míří kolmo na ty původní vektory a a b. Čili vektorový součin budeme používat tehdy, když budeme chtít zkonstruovat kolmici. Vektorový součin míří kolmo na oba původní vektory a a b. Čili to je první důležitá vlastnost. Vektorový součin míří kolmo na původní vektory. Teďko samozřejmě se můžete ptát, kam kolmo působí, jestli teda směrem k vám nebo směrem od vás. A na to už je důležitý mít správně zkonstruovaný souřadnicový systém. Vy víte, že od osy x k y se musím dostat proti směru hodinových ručiček, k ose z taky proti směru, či takhle míří osa z, a ten vektor tedy míří směrem k vám. Jo? Na určení, kam míří vektorový součin, existují různá pravidla, levý nohy, pravý ruky, já nevím čeho všeho, ale úplně nejjednoduše ovečinská vývrtka na víno. Jo? Když vezmete vývrtku na víno, to každý někdy víno otvíral, doufám teda, že jste normální. Takže nemá tady někdo vývrtku? Tonda. Ale jestli je tam vývrtka, jo, to je dobrý. Jo, děkuju. Tak tady máme vývrtku na víno. Vetknu vývrtku. Čekejte, já nakreslím ty vektory znova. A, B. Vetknu vývrtku. A otočím s ní od prvního vektoru k druhému. Čili otáčím takhle. Kam vývrtka leze? Směrem k vám. Jo? Tam míří vektorový součin. Čili vývrtkou otočím od prvního vektoru k druhému, tam, kam míří, tam jde vektorový součin. Co kdybych chtěl vektorový součin B krát A, obráceně, no tak budu točit od vektoru B k vektoru A, tak vývrtku zašroubovávám. Bude mířit za tabuli vektorový součin. Jo, čili velmi snadno určíte, kam vektorový součin míří. Míří tam, kam točíte vývrtkou. Děkuji. A tam někdo otevřel pivo, ne? Ozval charakteristický zvuk. Ne, to byla voda. Tak. A jaká je velikost toho vektoru C, což je velikost vektorového součinu A krát B, tak já to udělám dvojím způsobem. Jeden způsob je tupý. Velikost každého vektoru je odmocněna skalárního součinu jeho ze sebou samým, či to bude odmocněna první složky na druhou, plus druhý složky na druhou, plus třetí složky na druhou, což je AB sinus alfa. Tenhle postup nikdy nesklame, jo? Velikost vektoru je odmocněna jeho ze sebou samým. Ale samozřejmě, pokud máte vektor, který má jednu jedinou složku, no tak jeho velikost je rovná té složce. Jo? Takže můžu rovnou psát AB sinus alfa. Takže buď to teda to udělám na jistotu, velikost vektoru je odmocněna skalárního součinu jeho ze sebou samým, anebo trošičku zapnu mozkové závity, pakliže ten vektor má jednu jedinou komponentu, tak jeho velikost je rovná té komponentě. A co to je za číslo divný? No tak když jsme takhle měli ten vektor A, takhle vektor B a natáhneme na ně takovýhle rovnoběžníček, tady je úhel alfa, tak plocha toho rovnoběžníku je tato hrana krát sinus alfa.
Čili velikost vektorového součinu je rovna ploše rovnoběžníku nataženého na původní vektory. A to je hodně užitečná věc. Když budete dělat různý plošní integrály, tak přesto můžete tvořit elementy plochy přes vektorový součin. Že to se hodně, hodně šikne, hodně se to hodí. A že je to pravda AB sinus alfa, no tak já tady nakreslím takový nějaký sparchantělý rovnoběžník. Aby, jo, takhle je hrana A, takhle je hrana B. Tady je úhel alfa. Tak první kontrola, když alfa bude 90 stupňů, tak navíde A krát B, což je plocha obdélníka, tak to vypadá nadějně, že jo. A druhá kontrola, když alfa je 0, no tak ty vektory jsou kolineární a žádná plocha se nekoná, vyjde 0. Ale kdybyste chtěli tady z toho počítat plochu, tak tady uříznete ten hnus, co je tady navíc. Takhle ho sem přiklopíte a je vymalováno, máte z toho obdélník, jo, o který víte, kolik to je. Je to tahle hrana krát tahle a ta je B krát sinus alfa. Jo, čili velmi jednoduše spočtete rovnoběžník plochu, takže uříznete ten kus navíc a strčíte na druhou stranu a máte z toho obdélník. Je to jasný? Tak jo. Vektorový součin je užitečný u různých momentů sil, momentu hybnosti. I elektromagnetické pole má moment hybnosti. Budeme psát si zákon zachování momentu hybnosti elektromagnetického pole. Či tam všude budeme vektorový součin používat. Ale také, když v elektromagnetickém poli se pohybují částice, tak pohyb částice v té magnetické části je dán vektorovým součinem. Čili my bez toho vektorového součinu v podstatě nemůžeme žít. Protože každý elektron, který se pohybuje po šroubovici v magnetickém poli, tak ten pohyb je popsán vektorovými součiny. Čili ten vektorový součin pro nás bude naprosto primární záležitostí. Další záležitost je tenzorový součin, který také budeme používat. Takže vezměme si dva vektory, když udělám tohle, je výsledkem A1, B1 plus A2, B2 plus A3, B3, tak to je číslo AL, BL, přes L se sčítá, je to číslo. Když uděláte vektorový součin, tak je to trojice A2, B3, méně A3, B2, A3, B1, méně A1, B3, A1, B2, méně A2, B1, a je to teda trojice čísel. Trojice čísel, která má docela příbuzné chování k vektorům, ale vektor to ve skutečnosti není. Jo? Čili výsledek vektorového součinu je nějaká trojice čísel, která je velice příbuzná vektorům. Ale není to tak docela dobrý vektor. Ano. No tak vektor má nějaká transformační pravidla. Třeba A s čárkou K v jiný souřadnicový soustavě bude SKL AL jako lineární transformace. To je definice vektoru. Má transformaci přes nějakou matici. Když se podíváte tady, tak tady musím transformovat A i B, či tady bude transformace přes matici S a přes další matici S. To nejsou transformační vlastnosti vektoru. Jo? Či to je objekt, který je antisymetrický tenzor druhého řádu ve skutečnosti přesně, jo? Ono to tak jde i napsat, že jo? Tady všude vidíte, co to je. Čili já si můžu zavíst matici CKL je AKBL méně ALBK
To je vektorový součin, je to nějaká matice, která má tři nezávislé parametry, které jsme takhle seřadili do čísel, ale transformační vlastnosti jsou úplně jiné než u vektorů. Vektor to není. Což je důležitý pro to elektromagnetické pole samozřejmě, že to není vektor. Jo? No, pojďme. Třeba si to dokázat i jinak. C se rovná A krát B. Jo, takový vztah mám. Tady máte souřadnicovou soustavu S. A v ní máte ty vektory ABC. X, Y, Z. A já tu souřadnicovou soustavu změním na soustavu S s čárkou, která bude mít osu X protočenou, osu Z protočenou, osu Y protočenou. Čili ty osy udělám vlastně zobrazení, při kterém každou souřadnici nahradím minus souřadnicí, zvolím si jiný souřadnicový systém. No ale v tom S s čárkou se vektor A stane méně A, vektor B se stane méně B, je to vidět, ale výsledek vektorového součinu se nezmění, ten bude stejný. Méně A krát méně B, méně dá plus A krát B. Či výsledek vektorového součinu nezmění znamínko. V týhle i v týhle soustavě to není vektor. Vektor musí otočit znamínko. Jo, vektor musí otočit znamínko, když udělám takovouhle transformaci. Výsledek vektorového součinu znamínko neotočí. Transformuje se jinak. Tak. Či ten vektorový součin je taková nějaká matice, zatím to nechme tohle to být. Ale nadpis byl tenzorový součin. Když uděláte takovýhle křížek, tak výsledkem je matice A1, B2, A1, B3, B2, B3, A2, B1, A2, B2, A2, B3, A3, B1, A3, B2, A3, B3. Takže prosím, hodně si dávejte pozor, co namatláte mezi ty dva symboly. Když tam namatláte tečku, výsledkem je číslo. Když tam namatláte křížek, výsledkem je trojice čísel. Když tam namatláte křížek v kroužku, výsledkem je celá matice. Jo, čili velký pozor na to, co za symbol dáváte mezi ty dva objekty. Prosím. Samozřejmě. Jo, je to volně ložený indexy A1, B1. Či tady, kdybych to napsal, tak výsledkem je nějaký tenzor TKL, který má složky AKBL. Jo, či s těmi dvěma objekty můžete buď to udělat ALBL, pak je to číslo, že jo? Nebo AKBL méně ALBK, pak je to vektorový součin. A nebo tenzorový součin AKBL. Když je to po složkách napsaný. Takže dávejte si bacha na to, jaký symbol mezi to dáváte. Když tam dáte tečku, je to skalární součin, sečtete první s prvním, druhá se druhou, třetí se třetím, to je sčítací konvence tady. Když tam dáte křížek, je to vektorový součin, třeba A2, B3, méně A3, B2. A když tam dáte křížek v kroužku, je to AKBL, čili je to matice s nějakými vlastnostmi transformačními. Tomu se říká tenzor. Prosím, když tam nedáte nic mezi ty symboly a kašlete na to, tak platí tato varianta. Jo? Jakmile tam nedáte nic, tak automaticky se dělá tenzorový součin.
Či pak, když chcete skalární součin, musí tam být nutně tečka. Jo? Přesto vlak nejede. Obecně ten skalární součin, ta tečka, co to vlastně znamená? Vezmi dva objekty a učiň nejbližší indexy stejný. To znamená tato tečka. Jo, vezmi dva objekty a učiň nejbližší indexy stejnými. Pojďme si to ukázat. Budu mít objekt T, K, L, M, takhle tříindexový. Budu mít objekt dvojité V, který bude dvojindexový. OP. Jo, tohle je nějaká matice v prostoru. Jo? Třírozměrná matice. Tohle je matice v ploše. Dvojrozměrná tabulka čísel. Třírozměrná tabulka čísel, dvojrozměrná tabulka čísel. A teď někdo přijde a napíše vám T, tečka V. Co to znamená? Vezmu ten objekt T, K, L a tenhle index s tímhle učiním stejný. O, V, O, P. Čili tady přesto se sčítá, to je skalární součin. To O mi proběhne 1, 2, 3 a v součtu. Čili ta tečka sníží počet indexů o kolik? O dva, jo. Tady máte tříindexový objekt, tady máte dvouindexový objekt. Tyhle ty dám stejný, tak se přes ně vysčítá. Přesto se vysčítá a zůstane mi jeden, dva, tři indexy, pouze o dva. No, jiný příklad, který už jsme měli. Máme objekty AK a BL. Jo, jeden vektor, druhý vektor. A když uděláme A tečka B, no tak to znamená, že ty nejbližší indexy, ale tady jsou jediný, budou shodný. A vysčítá se přes ně. Původně jsme měli k dispozici dva indexy, index K, index L. Teď nemám k dispozici žádný index, přes L se vysčítá. Opět snížím počet indexů o dva. Čili ta tečka, když je mezi dvěma objekty, vždy vám sníží počet indexů o dva. Jo? Ta tečka znamená, vezměte nejbližší indexy levýho a pravýho objektu a položte je sobě rovný. Vysčítejte přes ně. To je význam tečky. Jo, takže opravdu veliký pozor si dávejte, tečka, křížek, křížek v kroužku. Jsou to naprosto odlišné věci. Nelze je zaměňovat. Výsledkem tečky je objekt s o dva indexy menšími. Index výsledkem tohoto je objekt se součtem počtu indexů. A výsledkem tohoto je takový divný paskvil, který mu říkáme vektorový součin a který vektorem není. Tak pojďme nyní na další věc, kterou budeme hodně, hodně v elektřině a magnetismu potřebovat. Symetrické a antisymetrické matice. Tak symetrická matice má vlastnost SKL je SLK. Když zaměníte indexy, tak se nic nestane. Příklad symetrické matice. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ale protože se nesmí nic stát, když zaměníte indexy, to je překlopení kolem diagonály, tak tady už musí být čtyřka, tady musí být pětka, tady musí být šestka. To je symetrická matice. Jo? Když ji překlopím kolem diagonály, nic se nestane. SKL je SLK. Antisymetrická matice změní znamínko. AKL je méně ALK. Příklad antisymetrické matice.
Tak, tady zatím si to necháme. Čtyřka. Tady musí být minus čtyřka. Pětka. Tady musí být minus pětka. Šestka. Tady musí být minus šestka. Jo, když překlopíte kolem diagonály, změní se znamínko. No a co bude na diagonále? Kdybych vzal třeba A1, 1 a překlopil, je méně A1, 1, tak 2A1, 1 je 0, A1, 1 je 0. Čili na diagonále musí nutně u antisymetrického objektu být 0. Čili antisymetrický objekt má méně parametrů než symetrický. Pojďme se podívat na počty nezávislých parametrů v dimenzích 2, 3 a 4. Tak, symetrická matice, antisymetrická matice. Symetrická matice má takhle 4 hodnoty. Zadám hodnotu na diagonále. Zadám hodnotu nad diagonálou. A tuhle tu už dopočítám. Jo? Jak to nakreslit? No tak já budu dělat puntíky. Tyhle ty 3 hodnoty zadám a tuhle jsem schopen dopočítat. Či počet nezávislých parametrů je 3. 3 čísla mi stačí, 4. dopočítám to pod diagonálu. U antisymetrické matice to bude ještě jednodušší. Na diagonále musí být 0. Zadám tuhle hodnotu a tuto už jsem schopen dopočítat. Čili antisymetrická matice má jeden jediný nezávislý parametr v dimenzi rovná se 2. No, antisymetrická matice má jeden jediný nezávislý parametr. Dimenze 3. Raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři. Tak u symetrické matice musím zadat hodnoty na diagonále a musím zadat hodnoty nad diagonálou a ty pod ní už do počtu. Takže kolik je nezávislých parametrů? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Šest parametrů. U antisymetrické matice na diagonále budou nuly, zadám hodnoty nad diagonálou a pod diagonálou je už do počtu. Takže kolik má antisymetrická matice? 3 parametry. No a to je ten omyl, ke kterému historicky došlo. Vektorový součin je AKBL méně ALBK, to je tenzor druhého řádu, je to dvouindexová veličina, je antisymetrický, tady je mínus, když otočím KL, tak se mi to stane mínus LK. Takže má pouze 3 nezávislý parametry. A ty někdo kdysi zařadil takhle za sebe a řekl tomu vektor omylem. Takže vektorový součin to je toto. Je to antisymetrický tenzor druhého řádu, který má 3 nezávislé parametry. Jsou to 3 čísla. Jak to dneska vylepšit? Jako co nám historie spáchala, už jako nikdy neodčiníte. Tak to vylepšujeme tím, že výsledku vektorového součinu říkáme pseudovektor. Jo, tím to vylepšíme. Protože je to teda trojice, ale vektor to není, tak tomu říkáme pseudovektor. Či výsledek vektorového součinu je pseudovektor. Pouze se to tváří jako vektor, ale není to vektor. No a pojďme do dimenze 4, protože to nás zajímá. Elektromagnetické pole budeme popisovat v čase a v prostoru. Či budeme mít 4 dimenze, čas a 3 prostorové. Takže dimenze 4. Tak a kolik je tam nezávislých parametrů? Tak musím zadat ty na diagonále a ty nad diagonálou. A tyhle už jsem schopen dopočítat ze symetrie.
Takže kolik je nezávislých parametrů? 4 plus 3 plus 2 plus 1, 10. Jo? 10 parametrů je tady nezávislých. A u antisymetrické matice mám dan diagonále 0. Musím zadat hodnoty nad diagonálou. A pod diagonálou už si je dopočtu, což je 6 nezávislých parametrů. No a 2 interakce ze 4, které v přírodě máme, jsou dalekodosahové. Krátkodosahová interakce slabá a silná. S dlouhým dosahem je elektromagnetická interakce a gravitační interakce. A samozřejmě v průběhu svých studií jste si minimálně povšimli, že ty interakce se nějak liší svým chováním, že každá je trošičku jiná. V elektřině a magnetismu to jsou samý šroubovice, v gravitaci samý kuličky, že jo, gravitačně držený objekty, v elektřině a magnetismu nějaký vlákna, plochy. Proč jsou ty interakce tak odlišné? Z hlediska teorie gravitace je popsána symetrickým tenzorem 4x4, takovýmto objektem. Gravitace má 10 nezávislých parametrů. Einsteinovy rovnice obecné relativity, to je 10 diferenciálních rovnic, ze kterých počítáme. Ty nezávislé parametry popisují zakřivení času a prostoru v gravitaci a označují se písmenkem G. Já jsem si vzal sválně triko. Tady to G, to je gravitace. Jo? To je tenhle ten objekt, který je symetrický. Elektromagnetické pole je odlišné proto, že ho také popisujeme objektem 4x4, jsme ve čtyřech dimenzích, ale elektromagnetické pole má antisymetrický ten tenzor. Označuje se písmenem F, takže tohle je elektromagnetický pole, Lagrangian elektromagnetického pole. A proč je tady 6 nezávislých parametrů? No 3 jsou elektrický pole a 3 jsou magnetický pole. Jo? Čili elektromagnetický pole má 6 nezávislých parametrů, 3 popisují elektrickou část a 3 popisují magnetickou část. Takže kdybychom dělali obecnou relativitu, budeme se zabývat takovouhle maticí, symetrickou maticí 4x4. My budeme dělat tento semestr elektřinu a magnetismus, budeme se zabývat takovouto maticí, antisymetrickou maticí 4x4, která nám popisuje elektromagnetické děje. Ale než k ní dojdeme, tak to bude samozřejmě chviličku trvat ještě. Čili odlišnost z matematického hlediska mezi gravitací a elektromagnetickým polem je v podstatě velmi jednoduchá. Gravitace je popsána symetrickým tenzorem 4x4, elektřina a magnetismus antisymetrickým tenzorem 4x4. Já jsem tady začal hodně používat to slůvko tenzor. Co to je? Tak vy jste se za svých studií mnohokrát setkali s různými tabulkami čísel. Ty tabulky čísel mohou být lineární, nějaké entice, mohou být plošná tabulka, tomu se říká matice, může to být třírozměrná tabulka, může to být čtyřrozměrná tabulka a tak dál. Že to jsou tabulky čísel. Pokud ty tabulky jsou závislé na volbě souřadnicového systému, a máme k tomu nějaká transformační pravidla, tak už tomu neříkáme tabulka, ale říkáme tomu tenzor. To je tenzor čtvrtého řádu, tenzor třetího řádu, tenzor druhého řádu, tenzor prvního řádu, neboli vektor. Vektor je tenzor prvního řádu. Jo, čili tenzor je tabulka čísel opatřená transformačními pravidly. Nic jiného. Tenzor je tabulka čísel opatřená transformačními pravidly. No a ty samozřejmě potřebujeme, jestli chcem popsat elektromagnetický pole, tak z pohledu této místnosti bude jiné, než z pohledu jedoucího vlaku. Čili to pole musíme umět transformovat mezi různými souřadnicovými soustavami. Musíme vědět, jak se ty tabulky transformují, že nejsou to obyčejnské matice, jsou to tenzory. Tak pojďme si uvést dva klíčové případy symetrického a antisymetrického tenzoru,
které budeme v dalším hojně používat. Tak první je Kronekerovo delta. Delta KL je rovno jedničce, pokud K rovná se L, a nule, pokud K je různé od L. Takže kdybych si zavedl nějaký objekt delta, matici, která to reprezentuje, tak na diagonále jsou jedničky a všude mimo diagonálu jsou nuly. Takže vlastně delta KL jsou složky jednotkové matice, nic jiného. Jo, delta KL jsou složky jednotkové matice, nic jiného. Je to symetrický tenzor. Delta KL rovná se delta LK. Takže to je příklad nejjednoduššího symetrického tenzoru, který budeme strašně moc potřebovat, Kronekerovo delta. Transformační pravidla jsou fantastická, v každé soustavě má na diagonále jedničky, nikde nic jiného. Tak, další je Levi-Civitův tenzor. To bude třírozměrný tenzor epsilon KLM, čili vlastně kostka s čísly. A bude totálně antisymetrický ve všech indexech. My symetrii většinu označujeme obloučkem. Oblouček znamená, že SKL se rovná SLK. Antisymetrii většinu označujeme hrotem. Takže to znamená, že AKL se rovná méně ALK. Čili zjednodušeně, když uděláte oblouček pod indexy, znamená to, jsou symetrický. Když tam uděláte hrot, znamená to, jsou antisymetrický. A tady to bude antisymetrický v záměně K a L, v záměně L a M i v záměně K a M. Čili jakékoliv dva indexy zaměníte, změní se znamínko. Říkáme tomu totálně antisymetrický tenzor. Totálně antisymetrický tenzor. Jakékoliv dva indexy zaměníte, změní se znaménko. Totálně antisymetrický tenzor. No a kdybyste počítali parametry, které jsou tady volné, tak zjistíte, že je volný jeden jediný parametr. Všechny ostatní jdou dopočítat. Čili ten totálně antisymetrický tenzor má jeden jediný nezávislý parametr. Takže epsilon 1, 2, 3 je ten jeden jediný nezávislý parametr, všechny ostatní jdou dopočítat a ten položíme rovný jedničce. Kdybychom ho položili rovný nule, tak nezbyde kámen na kameni, že jo? Čili epsilon 1, 2, 3 položíme rovno jedné, je to jediný nezávislý parametr, všechny ostatní do počtu. Pojďme zkusit spočítat třeba epsilon 2, 1, 3. No tak tyhle ty zaměníme, je epsilon méně 1, 2, 3, je to rovno méně 1. Jo? Zkusme spočítat třeba epsilon 3, 2, 1, takhle obráceně. No tak s tou jedničkou půjdu takhle penetrovat dopředu, takže zaměním tyhle ty dva, je to méně epsilon 3, 1, 2. Pak s tou jedničkou budu putovat dál dopředu, méně je plus epsilon 1, 3, 2. A pak ještě zaměním tyhle dva indexy, méně epsilon 1, 2, 3 a už jsem na tom základním, je to méně 1. Či rozumíte, jak dopočítáváme ty složky? Prostě permutuju tak dlouho, až dostanu se do základního stavu. Jakmile jsou dva indexy stejný, epsilon 1, 1, 2, epsilon 1, 2, 2, epsilon 3, 3, 1, epsilon 1, 1, 1, stačí dva stejný, epsilon 3, 3, 3, tak vždycky ty hodnoty jsou nulový, samozřejmě, to už jsme viděli, na jakýkoliv diagonále je nula u antisymetrického tenzoru. Takže
Jediné nenulové hodnoty jsou, když se mi všechny tři indexy navzájem liší. Jakmile jsou dva stejné, v tu chvíli je to nula. Já jsem na některé z diagonál a tam antisymetrická matice má nuly. Čili ten levý Čivitův tenzor má jednu jedinou nezávislou hodnotu epsilon 1, 2, 3, to je jednička. Pak má nenulový permutace těch 1, 2, 3, ale jakmile jsou jakýkoliv indexy shodný, tak je to okamžitě nula. Je to tenzor nesmírně užitečný, který my budeme používat k definici vektorového součinu. Takže jestliže budeme mít vektorový součin A krát B, tak budeme psát C se rovná A krát B, tak K, ta složka, bude epsilon KLM ALBM. Pojďme si ukázat, že to je pravda. A toto je skutečná definice vektorového součinu, kterou my budeme používat, i když to zatím nevidíte. Pojďme se podívat, co to je za zrůdnost. Přes L se vysčítá, tady je dvakrát, takže L zmizí. Přes M se vysčítá, tady je dvakrát, takže M zmizí. K přes něj se nevysčítá, proto zůstane i na levé straně. K není sčítací index. Tak to je první, co bychom si měli všimnout. Druhý, až to budete někdy psát, no tak píšu K tou složku, po K jde L, po L jde M. A tady se zopakuje to L a M, co jde následně. Jo? Či dá se to snadno pamatovat. A pojďme si teď napsat první složku. C1 je epsilon 1 LM ALBM. Jo, první složka, čili K položím rovno jedný. Přes L se sčítá. Čili jaký hodnoty může mít L? Může mít hodnotu 1? No může, ale pak je výsledek nulový, že jo? Epsilon 1, 1 je 0. Čili jediný možný hodnoty jsou 2 a 3. Jo, čili tady bude dvojka, něco, A, B, plus 1, 3, něco, A, B. Jo, čili to L může nabývat pouze hodnot 2 a 3. Kdyby nabývalo hodnoty 1, tak je to epsilon nulový. To L může mít pouze dvojku nebo trojku. No jo, pokračujeme dál. To M-ko běhá 1, 2, 3, že jo? Když M bude rovno 1, je to 0. Když M bude rovno 2, je to 0. Na M už zbývá jedině trojka, aby to bylo nenulové. Tady. M nemůže být rovno 1, to by byla 0. M nemůže být rovno 3, byla by to 0. M, aby to bylo nenulové, bude rovno 2. Tohle byly LM. Tady je taky LM, či 2, 3. 2, 3. LM, 3, 2. 3, 2. Kolik je epsilon 1, 2, 3, to víte. To je ten základní, to je jednička. A kolik je epsilon 1, 3, 2? Zkuste si tipnout. 6? Když sečtu indexy, tak 6, dobře. Tak otočím tu dvojku a trojku, ne? Dostanu ten základní, epsilon 1, 2, 3. A to otočení mi zanese mínus. Takže je to mínus 1. Takže výsledek je A2B3 méně A3B2. První složka vektorového součinu. Či vektorový součin budeme zapisovat přes levýho Čivitův tenzor. Můžeme si zkusit druhou složku, ale myslím, že už je to skoro zbytečný. Nicméně napišme to. Epsilon 2 LM ALBM. Jo, počítám druhou složku.
Tak kolik může být L? Trojka nebo jednička, aby to bylo nenulový, jo? Čili jedna možnost je epsilon 2, 3, M, A, L, B, M. Čekejte, L už jsme zvolili. L už jsme zvolili třema. Plus epsilon 2, a to L může být ještě jedna. M, A, 1, B, M. Čili L jsme zvolili tak, že nám probíhá hodnoty 1, 2, 3. Ale pro dvojku je to nulový, čili zůstávají nenulové 1, 3. To je trojka, tady je jednička. A teďko M. Přes M se sčítá, probíhá hodnoty 1, 2, 3. Pro dvojku i pro trojku je to nulový, či tady je M rovno jedný. V tom druhém výrazu 2, 1. M probíhá hodnoty 1, 2, 3. Pro jedničku je to nulový, pro dvojku je to nulový, či tady je M rovno třema. Takže výsledek je epsilon 2, 3, 1, A, 3, B, 1, plus epsilon 2, 1, 3, A, 1, B, 3. A teď jde o to, kolik ty epsilony jsou, takže musím permutovat, abych to dostal základního tvaru. Takhle přehodím tyhle ty indexy. Tím z toho bude epsilon 2, 1, 3, ale s mínusem. Jo, přehodil jsem indexy. A tu trojku, takže to bude epsilon 2, 1, 3. A pak přehodím ještě tu jedničku, čili tu jedničku vlastně přesunu nejprve sem. A pak ještě sem. A dostanu základní tvar 1, 2, 3. Dvakrát jsem ji přesouval, čili dvě mínusy, takže tohle to je plus. Tady, jak to dostat do základního tvaru, tady to stačí přehodit jenom jednou, tu jedničku s dvojkou, či za cenu mínusu, že tady vznikne. Takže je to A3, B1, méně A1, B3, což je správná hodnota druhé složky vektorového součinu. Třetí si udělejte za domácí cvičení. Jo? Čili vektorový součin, pozor na něj, není výsledkem vektor, ale pseudovektor. Je to tenzor antisymetrický druhého řádu. A ten vektorový součin se ideálně definuje pomocí Levyho Čivitova tenzoru, který jsem tady napsal. Je to totálně antisymetrický objekt. Jak jsme na tom s časem? Máme skalární funkci z R3 do R, příklad teplota, hustota, energie, jo, něco, co je dáno jedním číslem a co je funkcí prostoru, případně i času samozřejmě. A my můžeme zavést takzvané izoplochy. F rovná se konstantě, což je nějaká plocha konstantní veličiny F. Když je to plocha konstantní teploty, říkáme tomu izoterma, když konstantního tlaku je to izobara a tak dál. Obecně je to izoplocha. Když ta konstanta bude jiná, tak mám jinou plochu. F rovná se C2. A tadyhle třeba ještě v síti F rovná se C1. A tady je C0. Jo, či různými konstantami dostáváte různé izoplochy. Příklad sluníčko, tam se liší teplota v různých vzdálenostech od centra. Takže když teplotu položíte rovnou konstantě, tak dostáváte izoplochy, což jsou povrchy kružnic v tom slunci. Nejvyšší teplota je v centru, nejnižší na povrchu. Tak a my budeme teďko psát změnu funkce. Vy víte, když to byla funkce jedné proměnné, tak jsme měli změnu funkce, bylo f s čárkou dx. Derivace krát přírůstek vnitřní proměnný. Když ta funkce bude více proměnných, jedný, dvou, tří, čtyř a tak dál, tak ta změna té funkce bude
Udělám to nejprve v první proměnné, čili df podle x krát přírůstek v první proměnný. To je stejný jako předtím, ale tím, že mám tři proměnný, tak musím psát parciální derivace. Jo, vybírám jednu proměnou ze tří. Potom to udělám ve druhé proměnné, přírůstek, pak se bude měnit třetí proměna, udělám přírůstek ve třetí proměnné. Čili změna té funkce bude dána takovýmto výrazem, což je hezký, ale já místo x, y, z mohu psát taky x1, x2, x3. No pak to bude vypadat, že df je df podle x1, dx1 plus df podle x2, dx2 plus df podle x3, dx3 přírůstek funkce. No ale protože máme sumační konvenci, tak jsem schopen to zkrátit. Df podle xk, dxk, přesto k se sčítá, k probíhá hodnoty 1, 2, 3. Čili ten přírůstek takhle elegantně zapíšu, df podle xk, dxk. No a protože jsme hodně líní, tak to většinou píšeme ještě takhle. Df je k ta derivace f, dxk. Jo, to d podle xk zkracujeme na k tou derivaci. Tak, takhle vypadá přírůstek. Nevím, jestli mám dělat nějakou ukázku ve dvou dimenzích, asi raději ne, protože tím bych ztrácel čas. A pojďme se teda podívat, jak to bude vypadat na té izoploše. Na té izoploše f rovná se konstanta. Takže df se na té izoploše rovná nule. Jo? Na té nule, na té izoploše, ať se posunu kterýmkoliv směrem o nějaký dl, tak ta funkce se nemění. Je to izoplocha, hodnota konstantní funkce. Musel bych vyjít kolmo na tu plochu, aby se mi změnila ta funkce. Takže df je nula, df podle x dx plus df podle y plus df podle z dz rovná se 0. Tady je ve skutečnosti skalární součin vektoru df podle x, df podle y, df podle z krát dx, dy, dz se rovná 0. Tohle je vektor v té ploše dl. A je skalárně vynásobený konstrukcí, které říkáme gradient funkce f. No a z té konstrukce vidíte, skalární součin je roven velikosti jednoho vektoru, velikosti druhého vektoru krát kosinus sevřeného úhlu. Je-li to nula, tak kosinus sevřeného úhlu jsou nenulové velikosti, je 0, či ten úhel je 90 stupňů, jo? Čili gradient f je kolmý na libovolný vektor v té ploše. Gradient f je kolmý na libovolný vektor v té ploše, čili chcete-li zkonstruovat kolmici k ploše, uděláte gradient. Jo? Gradient je kolmice k ploše. Chcete-li zkonstruovat kolmici k ploše, uděláte gradient. Pojďme se podívat, jak se ten gradient různě značí. Čili jedna z možností je gradient f. Jiná z možností je takovýto symbol gradient f. Jiná z možností je df podle x, takhle, že napíšete. Ale je to všechno jedno a to samé. Proveď derivaci funkce podle x, pak podle y, pak podle z, a takhle se řadí do trojice.
Gradient je vektor tedy. Jo? Gradient skalární funkce je vektor. Pokud to budu psát ve složkách, můžu psát df podle xk a nebo můžu psát dkf. Jo, či ve složkách gradient je df podle xk nebo dkf. A je to pořád jedno a to samé. Vezmi funkci, udělej derivaci podle x, derivaci podle y, derivaci podle z. Příklad. F rovná se x na druhou y plus sinus z. Gradient f je df podle x, df podle y, df podle z. Čili to bude vektor df podle x je 2xy. Df podle y x na druhou, df podle z kosinus z. Jo, to je výsledek operace gradient. Kdybyste si tuto věc položili rovnou konstantě, dostanete rovnici nějaké plochy. Ten gradient je kolmík té ploše. Je tam nějaký problém? To je dobře. Je dost problémů, které máme ve školství, ve zdravotnictví, ve státě. Jsem rád, že tady nemáme problém. Takže gradient bude užitečný jednak k tomu udělat kolmici k izoploše a potom je samozřejmě užitečný u přírůstku funkcí. To už jsme vlastně dělali, ale i u Taylorova rozvoje. Když máte fx, můžete napsat, že to je, nebo ne, udělíme to jinak. Budu mít funkci f v x plus malý přírůstek, tak jste se učili, že to je funkce f v tom základním bodě plus df podle xk krát hk plus 1 lomeno 2 faktoriál d na druhou f podle xk podle xl hk hl plus a tak dál. Vzpomínáte si Taylorův rozvoj? No a ten Taylorův rozvoj se dá elegantně zapsat pomocí gradientu fx plus. Tady ten přírůstek můžu dát dopředu hk d podle xk působící na f. A tady napíšu plus a tak dál, abych nemusel zavádět dvojný skalární součin. Takže už se nebudem tím dalším členem zabývat. Ale tady se přes k sčítá. To je první s prvním plus druhý se druhým plus třetí se třetím. Čili tady je skalární součin h s gradientem. Čili Taylorův rozvoj fx plus h začíná fx plus skalární součin přírůstku s gradientem na f plus a tak dál. Čili Taylorův rozvoj často budeme zapisovat v tomto tvaru. Ten přírůstek se složí s gradientem. Tohle to je prostě skalární operátor. Je to h1d podle x plus h2 d podle y, nebo hx d podle x, hy d podle y, plus hz d podle z. A to celý působí na f. Či uděláte kombinaci hx df podle x, plus hy df podle y, plus hz df podle z. A máte druhý člen Taylorova rozvoje. S tím třetím je to v podstatě stejný, akorát tady jsou ty gradienty dva za sebou uložený.
Tak je jasný, prosím, tento zápis Taylorova rozvoje. Je to jednoduché, budeme to potřebovat a až se k tomu dostanu, tak já to ještě budu vždycky zdůrazňovat a zopakovávat. Takže když jsme měli skalární funkci f, tak to bylo zobrazení z R3 do R a vymysleli jsme si gradient f, což je df podle x1, df podle x2, df podle x3. Záměrně měním ty různé popisky, abyste si zvykali, že někdy píšem xyz, někdy x1, x2, x3. Jo? No kdy? Když to chci fyzikálně interpretovat, budu psát xyz. Když si použít sumační konvenci a nějaký matematický zápis, si budu psát první, druhý, třetí, x1, x2, x3. Takže gradient vám z funkce udělá vektor, ta operace, jo? Prosím. Gradient je operace, která vám z funkce udělá vektor. Ta funkce má izoplochy. Ten gradient je kolmý na tyto izoplochy. No jo, ale my budeme v elektromagnetickém poli, takže my spíše potkáme vektorové funkce. Z R3 do R3. Magnetické pole, elektrické pole a tak dál. Že každému bodu prostoru přiřadím nějakou šipku. Elektrický pole, magnetický pole, když to bude plazma, tak rychlostní pole a tak dál. Že nás budou hodně zajímat ale ta rychlostní pole a těm můžeme přiřadit pomocí operace gradient buď to skalární součin s tím polem, a nebo vektorový součin s tím polem. Buď to skalární součin gradientu s tím polem, nebo vektorový součin gradientu s tím polem. Výsledkem tohodle bude co? Tak gradient je dk, Včko je vk, byla tam tečka, to znamená použijí stejný indexy, že jo? Sumační konvence. Takže k probíhá hodnoty 1, 2 a 3. Takže to je dv1 podle x1 plus dv2 podle x2 plus dv3 podle x3. Té operaci se říká divergence polevé. Je to skalární součin gradientu s vektorovým polem. Ten skalární součin vám z toho vektorového pole udělá jedno jediné číslo, divergence V. První složka zderivuji podle první, druhá, s druhou, třetí se řídí. No i to je skalární součin, to je ta tečka. Jo? Či to je operace divergence, skalární součin gradientu s daným polem V. A dostaneme jedno jediné číslo. To jedno jediné číslo je strašně důležitý ve fyzice. Ta divergence je totiž test na to, zda to pole v daném místě pouze prochází, zda tam vzniká, nebo zda tam zaniká. A já nemám často tady dokazovat, ale pokud si pustíte nahrávky z této přednášky před 2 lety, aldebaran.cz, připomínám sekce studium, sekce teoretická fyzika, tak tam běželo před 2 lety vztah matematiky a fyziky, kde jsme to podrobně odvozovali. Představte si, že máte vektorový pole, který vám takhle přes nějaký bod prochází, no tak tady divergence toho vektorového pole bude nulová. Jo, to pole mi přes nějaký bod prochází. V jiném bodě se může stát, že to pole z něj nějak vyvěrá. Tak v takovémto místě
bude divergence V větší než 0. A v jiném místě se může stát, že to pole v tom bodě mizí. V takovém místě bude divergence V záporná. Či tu divergenci budeme používat k testování polí, zda pole v daném místě vznikají, zda tam pouze procházejí, anebo zda se tam noří. Je to jediné číslo. Když nám vyjde 0, pole tam prochází. Když nám vyjde větší než 0, pole tam vzniká. Když nám vyjde menší než 0, pole tam zaniká. Představte si takový nějaký kropítko, jo? Tak počkejte, máme konvičku. Já nevím kreslit. A tady jsou takový. Viděli jste někdy kropítko? No. Aha, tady takhle. Tak tady budu mít rychlostní pole té vody. Divergence toho rychlostního pole nenulová ve všech těchto bodících, kde mi ta voda teče ven. Všude jinde je nulová. Ale i tady už je nulová, jako tady ta voda už jenom prochází. Jo? Čili tady v tom kropítku, v těch tečkách, ta voda vytejká. Když budete v hospodě, budete sledovat tok piva, že jo? Tak divergence bude kladná u pípy. Jo? Tam to pivo vzniká a divergence bude záporná na záchodě. Tam to protočíte zpátky už. My příště budeme probírat jednu z Maxwellových rovnic, která zní divergence B rovná se 0. Ale s tím, co jsem teď řekl, už víte, že magnetický pole bude všemi místy ve vesmíru pouze procházet. Nikde nebude vznikat, nikde nebude zanikat. Jo, magnetické pole může tvořit nejrůznější víry, všechno možné, ale nikde se vám nestane, že by tady byl ježeček a z tohoto pole vycházelo. Kdyby se to stalo, tak by tady byl magnetický monopol a ty nemůžeme najít nikde. Zdá se, že nejsou, nebo je jich tak málo, že je nevidíme. Takže to je jedna z rovnic. No a druhá rovnice, kterou budeme příště probírat, je, že divergence D, což je elektrická indukce, je hustota náboje. A to je docela pěkný, když budete mít tadyhle kladný náboj, tadyhle záporný náboj, tady bude další kladný náboj, a tady bude třeba ještě jeden záporný. Tak tam, kde jsou kladný náboje, tak to Dčko vytejká ven. Nějak. Tady je záporný náboj, tak musí vcházet dovnitř. Tady je kladný, musí vycházet ven. Tady je záporný, do něj bude vcházet. A tak dál, či tato rovnice mi vlastně neříká nic jiného. Tam, kde jsou kladný náboje, z nich pole vyvěrá, kde jsou záporný náboje, do nich pole mizí. No a všude jinde je divergence nulová, tam to pole jenom prochází ve všech ostatních místech. To je smysl této rovnice, ale budeme ji probírat podrobně příští přednášku. Jenom dopředu, k čemu ta divergence je. Či pomocí divergence poznáte, kde pole vzniká, a nebo kde pole zaniká, a nebo kde pole jenom prochází. Je to velice důležitá operace ve fyzice. Tak. Ta vektorová záležitost, že uděláte vektorový součin s mým polem, tak to bude mít tři složky. Xová, yz, méně zy, Y-ová složka pokračuje zx méně xz. Z-ová složka pokračuje x, y méně obráceně. Čili to je taková to operace, to už je vektor výsledkem. Jo?
Takže zopakujeme si to. Když máte skalární funkci, uděláte z ní gradient, dostanete z toho vektor. Je to kolmice k izoplochám. Když máte vektorovou funkci, tak můžete spáchat oboje. Buď to skalární součin, dostanete číslo, říkáme mu divergence. A nebo vektorový součin, dostaneme vektor, říkáme mu rotace. Rotace po levé. Či rotace po levé je vektorový součin a ten má najednou tři hodnoty. Ten vektorový součin v podobě rotace je test na to, zda to pole tvoří či netvoří víry. Jo? Čili ten vektorový součin je test na víry. A ten je samozřejmě složitější než test na zdroje polí, než divergence. Čili rotace je test na víry. A já se tady zkusím nakreslit nějaký vír, jenže já to mám pomalovaný. Nemáte někdo papír čistý? Děkuju. A já tady nakreslím vír. Pole, které tvoří vír. Jo? Vidíte to pole? Vidíte ho, že jo? A vidíte teďko ten vír? Vidíte prd. Jo? Vidíte ho teď? Taky nevidíte. Vidíte ho teď? Nevidíte. Abyste ten vír poznali, musíte se podívat ze tří úhlů pohledu. Odsuď, odsuď i odsuď. Pak budete mít teprve 100% jistotu, zda to pole tvoří či netvoří vír. Proto je ten test vektorový, protože se musím dívat ze tří os, zda tam vír vidím nebo nevidím. Tohle to je takhle očíčko, pohled ze směru X. Tak já si tady nakreslím ještě na to osy. X. Y. Jo? Tady je vír i s osama. A my se budeme dívat ve směru osy X. To znamená, takhle se budete dívat a nevidíte nic. Jo? Ve směru osy X ten vír nevidíte. Takhle je osa Y, tak ji nakloním k vám. Ve směru osy Y ten vír taky nevidíte. Osa Z míří teďko k vám a vír vidíte. Či musíte se podívat ve směru osy Z, abyste ten vír spatřili. Toto je pohled z osy Y, toto číslo je pohled z osy Z. Je-li jediné z těch čísel nenulové, to pole tvoří vír. Jo, stačí jedno jediné, aby bylo nenulový. Čili pole netvoří vír, pokud ten test vyjde 3 nuly. Pak netvoří vír. Cokoliv vyjde nenulovýho, stačí jedno z těch čísel, vír tam je. Při pohledu z některé osy. Čili rotace je test na víry. Jsou to tři hodnoty. A dívám se ve směru tří os, abych zjistil, jestli pole tvoří nebo netvoří vír. My příště budeme mít například rovnici. Rotace H rovná se J, kde H je magnetické pole, J je proudová hustota. Takže výsledek je, že tadyhle vám někde teče elektrický proud. Já si zavedu souřadnicové osy. Osa X. Osa Y, osa Z. A vytvoří se vír magnetického pole, tím, že tam teče elektrický proud. To magnetické pole bude dělat takovýhle krásný vír. Tomu se říká Ampérův zákon, budeme to dělat. A teď, kdy vy ten vír uvidíte,
to J míří ve směru osy X, jo? Když se budu dívat ve směru osy Z, takhle uvidím vír? Neuvidím nic. Když se budu dívat ve směru osy Y, takhle uvidím vír? Neuvidím nic. A když se budu dívat ve směru, kde teče proud, ano, ten vír uvidím v plné kráse. To ječko totiž je, jo, to je červený ječko, to ječko má hodnoty J, 0, 0. Čili ten vír neuvidím z osy Y ani z osy Z, uvidím ho pouze při pohledu z osy X. Jo? Dívám se v ose X, vidím vír. Je to jasný? Jo, čili ten test je třírozměrný, je to pohled ze směru tří os a testuju, zda to pole je nebo není vírové, zda dělá či nedělá vír. Takže na rozdíl od testu na zdroje pole, který je skalární, je to jedno číslo, tak rotace je číslo třírozměrné. Pojďme si to tedy uzavřít. Máme gradient F, to se týká skalárního pole. A pak máme, nebo já to napíšu takhle, gradient F, pak mám divergenci vektorového pole, to je skalární součin s tím polem gradientu, a pak mám rotaci vektorového pole, to je vektorový součin s tím objektem. Čili ze skalární funkce udělám vektor gradientem, ten vektor míří kolmo na izoplochy. Z vektorové funkce buď udělám číslo, to je divergence, pak je to test na zdroje, a nebo z ní vyrobím trojici čísel pomocí gradientu, pak je to test na víry. Tohle to všechno budeme potřebovat samozřejmě. A ještě existuje jedna operace, která je hodně důležitá, zejména v elektromagnetickém poli. Tam se vám totiž všechno pohybuje po šroubovicí, že jo? Takový elektron v magnetickém poli se pohybuje po šroubovici a i magnetický pole samotný se přirozeným způsobem stáčí do šroubovic. Dá se dokonce ukázat, že nejmenší energie magnetického pole je tehdy, když je ve šroubovici, v šroubovicové konfiguraci. No a já bych moc rád poznal, vlastně kdy pole tvoří šroubovici a kdy ne. Když budu mít pole, který dělá tohle v ploše, tak to není šroubovice, to je spirála. Jo, ale když bude mít pole, který se mi tady odsud zdvihne, spirála se stoupáním, tak to už je šroubovice. Helikála. No a já potřebuji nějaký test ještě na to, zda to pole se zdvihlo z té roviny a vytvořilo šroubovici nebo ne. Jo, to je klíčové v elektřině a magnetismu. Že potřebujeme ještě, kromě rotace, divergence a gradientu, který budou strašně užitečný, potřebujeme ještě helicitu. A helicita to je šroubovitost pole. Jo? Šroubovitost pole neboli helicita. Nutně potřebujeme ještě zkoumat helicitu, šroubovitost pole. No a ten test je velmi jednoduchý. Jestli je to pole A, je to A krát rotace A, to je helicita. Je to opět skalární test, je to jedno jediné číslo a když to číslo je nenulové, to pole má tvar šroubovice. Když je nulové, tak nemá. Pojďme se podívat, proč tomu tak je. Vezměme si spirální pole, jo, takovýhle spirální pole. To je hezký pole, ale není to to, co hledám, jo? Není to šroubovice. Tak věděli byste, kam bude mířit rotace takovýhleho pole?
Tak z tohohle směru nic neuvidím, vír, z tohohle vír neuvidím, vír uvidím jenom od vás, že jo? Čili rotace toho pole míří kolmo na ten vír, kolmo na tu spirálu. Čili rotace míří směrem k vám. A jaká bude hodnota V krát rotace V? Tak rotace míří k vám. Pole je bílý. Takže takhle míří rotace, takhle míří pole. Kolik je skalární součin rotace s tím polem? Jsou kolmí na sebe, že jo? Rotace míří k vám. Čili je to nula. To není helikální pole. Není do prostoru, není šroubovicový. Je to spirála obyčejnská. Čili ten test nám vyjde nulový. Přestože to pole má naběhnuto, jo, točí se, ale to nestačí. To není helikála ještě. No a pojďme teď zkusit to pole, které vyběhlo do prostoru. Já to nějak zkusím nakreslit, já teda moc kreslit neumím. Takže takhle a ta šroubovice se vztyčí z hůru. Jo? Tak, rotace toho pole A nebo V, to je jedno, jestli V nebo A, bude mířit sem. Kdyby to pole bylo v rovině, tak je na to kolmý a ten skalární součin je nulový. Ale to pole není v rovině, má stoupání. Jo? Takže ten skalární součin bude nenulový už, není tam 90 stupňů. Čím ta šroubovice bude větší stoupání, tím větší bude skalární součin V krát rotace V. Je různý od nuly. Jo, čím větší bude stoupání, jo, kdyby ta spirála byla takhle, no tak to pole vám míří sem a rotace sem. Skalární součin zjevně nenulový. Čili tenhle test poslední na tu helicitu vám zkoumá, zda to pole vyběhne z té plošné spirály do prostorové helikály. Což je v elektřině a magnetismu naprostý základ. Jo? Tím, že nejnižší energie magnetického pole je šroubovice, no tak my potřebujeme ty šroubovice umět testovat, jestli to pole už je v nejmenším stavu energie nebo není a podobně. Co jsem to provedl? Dobrý. Takže pamatujte si, že budeme pro příště potřebovat pojmy gradient, divergence, rotace, helicita. Gradient je kolmice k izoplochám, skalární funkce. Divergence je test vektorového pole na zdroje. Rotace je test vektorového pole na víry. Helicita je test vektorového pole na šroubovicovitost. Tak pojďme dál. Integrace per partes, tady mám další, já to mám za osmý, ale už to nečíslujete, já taky ne, takže už je to asi jedno. Za devátý to mám. Integrace per partes. Tak tohle jste asi všichni někde zažili. Je to v podstatě, když máte funkci v součinu, tak ji derivujete f s čárkou g plus fg s čárkou. Když to zintegrujeme od a do b, je to funkce jedné proměnné. No tak tady se nám derivace s integrálem vyruší. Budeme mít fg od a do b se rovná if integrál f s čárkou g dx od a do b plus integrál fg s čárkou od a do b dx. Perpartesování je dobrý tehdy, vypočteme si z toho tenhle člen, integrál od a do b fg s čárkou dx, když potřebujete z nějakých důvodů tu derivaci přehodit k druhé funkci, tak je to minus integrál od a do b f s čárkou g dx plus
FG v bodech A a v bodech B. Viděli jste všichni tuhle tu formulku pro perpartesování? Neunikla vám v průběhu vašeho studia? Co na střední škole, tam máme perpartes? Nemáme. Tak už ho máme. Jo, hodí se to pro výpočty různých integrálů a tak dále, ale pojďme si promyslet, co to vlastně nativně znamená v té jedné dimenzi. Já v té jedné dimenzi integruji od A do B. Či má množina integrace omega je interval A, B. Hranice té množiny omega, která se značí takhle, to je hranice množiny omega, jsou dva body. Tenhle a tenhle. Čili omega se rovná interval AB, hranice omega je množina dvou bodů AB. Množinu a její hranici to můžu zavést i ve více dimenzích. Budu mít kruh, jeho hranice je obvod. Budu mít kouli, její hranice je plocha té koule. Obecně, když máte nějakou plochu nebo izoplochu, tak zavedeme normálu, kolmici k té ploše. A už víte, že to je gradient, že jo? Jenomže taková normála k ploše může mířit dvěma směry. Když mám plochu, tak mohu mít nekonečně mnoho vektorů v té ploše, ale jenom dva vektory kolmí k té ploše. Tento a ten na druhou stranu. Samozřejmě tedy, pokud ten vektor udělám jednotkový, že jo? Když bude mít různé velikosti, tak jich bude taky hodně. A pokud teda máte běžnou obyčejnou plochu, tak ty normály máte dvě, na jednu, na druhou stranu. Pokud ta plocha je uzavřená, jo, třeba tady si půjčím učební pomůcku, to je uzavřená plocha, jo, takhle, tak u uzavřených ploch ty normály bereme, že míří směrem ven. Jo, definitoricky. Či u uzavřených ploch volíme normály směrem ven. Je-li to obyčejná plocha, má dvě normály, tam nerozlišujeme dovnitř a ven. Je-li to uzavřená plocha, budeme brát vždycky vnější normálu. Tak tady máme nějakou množinu, toto je její hranice. Ta hranice je plocha v dimenzi 1, mimochodem. Jo? No, je to, co nazýváme plochou. Že jo? Je to hranice tohoto objektu a můžu zavést normály. Takže k tomuhle bodu ten vektor normály bude mířit ven a k tomu modrému bodu, který ještě není modrý, ale bude, vektor normály míří ven z té oblasti. Či vektor normály vždycky míří ven z té oblasti. Pokud osa X míří doprava, což bych tak asi čekal, no většinou jsme praváci, tak kreslíme doprava, i když jsou země, které jdou zprava doleva, a to bych tady asi nerozbíral. Možná časem budeme taky kreslit zprava doleva. Tak, tady ten vektor normály, ten oranžový, má hodnotu 1, míří ve směru osy x, a ten modrý vektor normály má hodnotu minus 1. Je to jedna dimenze, tak je to jedno číslo, jenom samozřejmě ve třech dimenzích budete mít trojici, ve čtyřech dimenzích čtveřici. Čili ten vektor normály je plus 1, minus 1. A to, co já tady mám na té pravé straně, to je FG v bodě B minus FG v bodě A. Vzpomínáte si na integrální počet, jo? No ale tady jsem v bodě B, čili to je hodnota normály v bodě B, FG, minus hodnota normály, plus hodnota normály v bodě A, ta je minus jednička, FG,
a tohle to všechno v bodě A, tohle všechno v bodě B. Či vlastně to, že se tam objevilo plus minus, je dáno tou normálou na té hranici. Jo, v tom bodě B je plus, protože ta normála míří doprava. V tom bodě A je minus, ta normála míří doleva. A to bylo normální perpartesování. No a teď se přesuneme do mnoha dimenzí. Čili máme tady množinu omega, která je n-dimenzionální. Máme tady hranici té množiny omega, dimenze té hranice bude n bez jedné. Pokud to bude objem, tak má dimenzi 3 a hranice má dimenzi 2, je to plocha. Jo? Pokud to bude plocha, tak její dimenze je 2 a ta hranice má dimenzi 1, je to křivka. No a pokud to bude lineární, tak dimenze je 1 a dimenze té hranice je 0, jenom dva body jsou to. No, napišme si perpartesování takhle obecně v dimenzi n. Samozřejmě ta dimenze může být 4, 5, 6, ale to už nenakreslím. Já tady maximálně nakreslím na té tabuli dvě dimenze. OK, takže pojďme na tenhle ten vzoreček. Tak to bude integrál přes množinu omega f dg podle xk funkce derivace v n dimenzích mám na výběr, takže vezmu jednu. No a teďko ta integrace je přes tu množinu. Tady to byl interval. V našem případě je to dnx. Když to budou tři dimenze, bude to objemový integrál. Když to budou dvě dimenze, bude plošný. Kolik integrálů to je, poznám z toho písmenka n. Určitě tady nebudu psát nějaký nožičky, jo? To ode mě nečekejte. To je cesta do pekel, protože když pak děláte statistiku a měli byste těch nožiček udělat 10 na 35, tak byste nedodělali do důchodu a je to zbytečný. Takže počet integračních nožiček poznáte z toho písmenka n. Jo? Čili je-li množina třírozměrná, je to třírozměrný integrál. No pokračujeme, rovná se minus integrál přes tu množinu omega df podle xk g dnx plus. A tady tenhle integrál je přes hranici. V tomto případě tou hranicí byly pouze dva body, takže to byla hodnota v jednom a hodnota ve druhém. Ale obecně je to integrál přes hranici té množiny. Fg, to je stejný. No a teď si všimněte, že tady bylo Fg násobený tou normálou, že jo? Jo, ta nám tam jednou udělala v této závorce plus a po druhý mínus. Takže Fg níká dn minus 1 x. Takže takhle vypadá věta o integraci per partes v n dimenzích. Když to budou třírozměrné integrály, tak tohle je přes objem, tohle je přes objem a tohle je přes plochu, jo? Dn minus 1. Ta plocha je hranicí, takže je to uzavřený integrál přes hranici, která uzavírá tu množinu omega. Je to integrál přes hranici, která uzavírá tu množinu omega. Někdy se ten normálový vektor taky značí písmenkem n. To už je jedno, to už je věc vkusu. Pojďme se teď na to spočítat příklad. Příklad. Dimenze
je 3, omega je objem, hranice omega je plocha. Plocha, která je hranicí toho mého objemu V. A napišme ten integrál teda pro případ tří dimenzí integraci per partes. Takže budu mít integrál přes objem dg podle xk, ne, f dg podle xk dv se nám bude rovnat integrál přes objem df podle xk g dv s mínusem plus integrál přes plochu, která je hranicí toho objemu fg ní k ds. Jenom jsem to napsal ve třech dimenzích, jo? Místo omega jsem začal psát objem, místo hranice omega plochu. A teďko si to ještě zjednodušíme, zvolme tu funkci g rovnou 1. Co se nám z toho zbyde? Integrál f dv se rovná méně integrál df podle xk dv, g bylo rovno 1, plus integrál přes plochu, která je hranicí objemu f ní k ds. Tak to jsou torza, kdy jsem g zvolil rovno 1. G jsem zvolil rovno 1, 0 derivace jedničky, jasně. Jo? Jo, derivace jedničky podle čehokoliv je 0. Samozřejmě ta levá strana je nulová. Takže tohleto přehodíme doleva, aby tam něco bylo. Takže integrál df podle xk dv přes objem se bude rovnat integrál přes hranici toho objemu f ní k ds. Takže tohle nám zbylo. Čili jakýsi převod mezi objemovým integrálem a integrálem na hranici. Pojďme za to f ještě zvolit k-tou složku nějakého pole. To bude jedna operace. Za f zvolím k-tou složku nějakého pole a druhá operace udělám součet přes k. Takže nalevo budu mít integrál přes objem dak podle xk. Musím tam psát tu sumu? Nemusím. Jsou tady dvě k, automaticky se sčítá. Jo? dv se rovná integrál přes hranici objemu ak ní k ds. Zase tu sumu nemusím psát, ty indexy k jsou tady dva, přes ně se sčítá. Jo, suma je tam automaticky. Tak zkuste mi rozpoznat, co je tohle z toho přes k se sčítá. Či dA1 podle x1 plus dA2 podle x2 plus dA3 podle x3. To je divergence, jo? Či tady máme integrál přes objem divergence pole A dV rovná se integrál přes hranici objemu. Tady je skalární součin pole s normálou ní krát plošní integrál.
Toto se nazývá Gaussova věta integrálního počtu a Gaussova věta není nic jiného než zakuklený perpartesování. No, je to Gaussova věta integrálního počtu, převádí nám objemový integrál na integrál plošný. Na elektru bývá z nějakých důvodů zvykem ten vektor normály kooptovat do plochy. No, je to celkem logický. Když chcete charakterizovat plochu, tak ji nemůžete charakterizovat vektorem v té ploše. Těch je nekonečně mnoho. Jo? Tím tu plochu necharakterizujete. Plochu budete vždycky charakterizovat vektorem kolmým. Jo? Čili chci-li mít plochu jako vektor, tak zavedu plošný element, který bude definován jako normála krát ds, nebo ní krát ds, podle toho, jak tu normálu značíme. Čili máte někde takhle plošný element, takhle je celá veliká plocha. Vyříznete si z ní plošný element ds, či to je velikost této plošky. No a pak si najdete normálu, ní, a můžete to skloubit dohromady, zavést si plošní element jako vektor, to je to ní s tím ds. No pak ta Gaussova věta v této podobě přejde na objemový integrál divergence A dv se rovná integrál přes plochu, která je hranicí objemu, ta plocha je uzavřená ze skalárního součinu ADS. A to si myslím, že je podoba Gaussovy věty, kterou každý z vás musel někde vidět. Viděli jste Gaussovu větu někde v takovém tvaru? Asi nejspíš, jo? Čili nelekejte se Gaussovy věty, je to jenom per partes, trošičku upravené. A umožňuje nám převádět integrály objemové na integrály přes její hranici. Ono je to docela logické, my jsme si říkali, divergence je test na zdroje polí, že jo? Čili jestliže v nějakém bodě nám takhle vytejká pole, no tak když to ohraničím nějakou oblastí omega, tady je hranice omega, tak vlastně tady to převádím na tok přes tu hranici. No a ten tok přes tu hranici musí nenulový, jestli tady je zdroj pole, no tak to musí týct přes tu hranici ven. No to je smysl té Gaussovy věty. Pokud bychom si hráli ne ve třech dimenzích, ale ve dvou dimenzích s tou integrací per partes, no tak tam za tu množinu omega budu mít nějakou plochu a hranice té množiny omega bude nějaká křivka gamma. Jo? Hranice té množiny omega. Ve třech dimenzích omega byl objem, hranice byla plocha. Ve dvou dimenzích omega je plocha, hranice je křivka. No a kdybyste si s tím hráli, na což teď bohužel nemám čas, ale můžete se podívat na ty záznamy přednášek ze vztahu matematiky a fyziky, tak dostanete velice podobný vztah. Akorát tady bude rotace A skalárně z ds přes tu množinu S, jsme o dimenzi níž, jo, přes plochu, se rovná uzavřený integrál přes křivku, která je hranicí té plochy S. A tady je to ADL, což je element té křivky. Všechno je prostě o dimenzi níž a z divergence je rotace. Tomu se říká Stokesova věta. Tohle je Gaussova věta, tohle je Stokesova, Stokesova věta. Ano. No to je to, čemu jsem se chtěl vyhnout, protože bych to musel řešit strašně dlouho, ale
principu asi naznačím, když máte takhle krychlič, bodík a zkoumáte, jestli z něj něco teče, tak si kolem něj takhle uděláte oblast omega kolem toho bodu a zjišťujete, zda těma všema ploškama něco z toho místa vytýká ven a to vám vede na tu divergenci, že jo. A pakliže mám bodík ve dvou dimenzích a takhle kolem si udělám nějakou plošku a zkoumám, jestli to pole kolem toho bodíku dělá vír, tak já vlastně tady budu testovat pole po té křivce, jaký je, jo. Čili to vektorový pole krát DL budu zkoumat. Jo, ale tím fakticky, protože ta křivka musí oběhnout tu věc kolem dokola, tím fakticky zkoumám, zda to pole má tvar víru, tím se tam objeví ta rotace automaticky. Jo? Čili automaticky, když chcete uzavřít věci ve třech dimenzích kolem bodu, tak dostanete nějakou věc a všechno vám to teče z ní radiálně a to vede na tu divergenci. Když chcete uzavřít kolem bodu něco křivkou, nějakou plochu, no tak vám to vede na to, že ta křivka obkružuje a vede to na tu rotaci, na ty vírové struktury. Jo, když tak se podívejte na ty záznamy těch přednášek, já bych s tím strávil opravdu půl, tři čtvrtě hodiny. Musel bych zavíst vnější souči na takovýhle věci a pak to tam vypadne samo, ale není na to tady čas. Tak, jak jsme na tom vůbec, kde mám své hodinky? Ne své hodinky. Jo, tak to ještě stihnem. Další věc, kterou budeme potřebovat, je distribuce. Neboli zobecněná funkce. My se budeme pohybovat na poli takzvaných temperovaných distribucí, umírněných distribucí, které nejsou nějak extra moc divoké. A v podstatě já potřebuji jenom zavést nějakou jednoduchou věc, kterou asi pochopíte, nebo jste se s ní někde už setkali. Vezměte si, že mám takovouhle funkci. A tahle ta ploška pod ní je rovná přesně jedný. Takže integrál fx dx od méně nekonečna do plus nekonečna je plocha pod křivkou je roven jedný. No já teď s tím budu dělat různý kouzla. Já tu křivku budu deformovat. Čili já ten obdélníček udělám uší, ale musím ho udělat vyšší, aby ta plocha byla pořád rovná jedný. Jo, čili zase bude plocha rovná jedný. A pak ho udělám ještě užší a ještě vyšší. A pořád bude platit, že integrál fx dx je rovný jedný. Já můžu mít možná nějaký problém s tím, že tam jsou hrany u těch obdélníčků. No tak to vyřešíme bravůrně. Vezmeme si takovouhle krásnou nějakou křivku, gausovský balík a plocha pod ní je rovná jedný. A zase nám platí integrál fx dx od méně nekonečna do plus nekonečna rovná se jedný. Jo? A tady už nejsou žádný hrany. No tak to nahradím takovýmhle gausovým balíkem. No, zúžím to, ale musím to zvýšit a dál bude platit, že integrál fx dx je rovný jedný. No a pak to ještě udělám takhle, takhle. Teď jsem se netrefil. Jo, či postupně
ten balíček zužuju a zvyšuju, ale aby pořád plocha zůstávala rovná jedné. No a pak udělám limitní přechod přes nějaký parametr, který mi říká, jak to zužuji a zvyšuji. Takže limitní přechod, ten parametr bude třeba výška toho balíku. Hádej do nekonečna. Takže ten balík bude už nekonečně vysoký, ale nekonečně tenký taky. Jo? Čili dostanu funkci, která bude vypadat takhle. Fx rovná se 0, pokud x je různý od 0, nekonečno, pokud x je rovno 0, a požaduji, aby integrál fx dx se rovnal stále 1 od minus nekonečna do plus nekonečna. Získal jsem to limitním přechodem z těch kopečků. No a samozřejmě, že byste se měli otřást odporem, protože taková funkce neexistuje, že jo. Aby byla všude nuly, v jednom místě byla nekonečná a ještě integrál z ní dal jedničku, jo, to je nesmysl. Proto se tomu říká zobecněné funkce, to není skutečná funkce, je to zobecněná funkce, je to pouze nějaké zobrazení formální. Či můžeme si zavést takovéto formální zobrazení. Jaký problém tam? No pak matematika to řeší v rámci takzvaných temperovaných distribucí, že se to dělá ve skalárním součinu FG. Ten skalární součin je vlastně integrace s hvězdičkou GDX. A pokud vy jednu z těch funkcí budete mít dokonalou a krásnou z takzvaného Schwarzova prostoru, tak ta druhá může být divoká a může to být ta distribuce. Jo? To je vlastně myšlenka matematiky, že se to řeší ve smyslu skalárního součinu. A já to tady nechci tohle dělat, zabíhat do podrobností, protože to bychom celý semestr dělali matematiku. Jen bych rád, kdybyste si povšimli, že existuje teda taková divná zobecněná funkce, která je všude nulová, kromě jediného místa. Tam je nekonečná a přesto integrál z ní je konečný. Tuhle tu funkci označujeme delta x. Je nula pro x rovno různé od nuly, nekonečno pro x rovno nule a říká se a integrál delta x dx od méně nekonečna do plus nekonečna je 1 a říká se tomu Dirakova distribuce. Dirakova distribuce. Všimněte si, že ani v tom názvu není slovo funkce. To není funkce, jo? Na funkci máme trošičku jiné představy, než aby to byla takováto divočina. Čili Dirakova distribuce. Teďko pojďme si vzpomenout na maticový násobení. Takže já budu mít třeba FL, FK, J, AKL, GL. Přes L se sčítá. Takže vlastně máte F1 až FN. Je matice A na G1 až GN. To jste asi mockrát viděli, ne? Je to maticový násobení, maticový zobrazení. Matici na vektor dostanu jiný vektor. Přes L se sčítá, vy si tam vzpomínáte na ty sumy, ale já ty sumy nepíšu. OK. Co kdyby ty indexy byly spojitý? To může být, ty KL nemusí nabývat 1, 2, 3, 4, můžou nabývat jakýchkoliv hodnot. Tak spojitý indexy, my máme takový zvyk z minulosti, píšem do závorky. Jo, místo K budu psát X, místo L budu psát Y, spojitý indexy, ale historicky se píšou do závorek.
G, Y. Přes tenhle index, který je shodný, se sčítá. Tady je suma přes L od 1 do 3. Tady je suma přes Y, přes všechny jeho hodnoty. To Y je ale spojitý. Takže integrál dy. Je to totéž. Tady ty indexy jsou diskrétní. Sčítám přes ten, který je dvakrát. Tady jsou indexy spojitý. Sčítám přes ten, který je dvakrát. Jo? Je to jenom integrace. Takže tady se tomu říká maticové násobení. Tady se tomu říká integrální transformace. Maticové násobení. Z jednoho vektoru dostanu jiný vektor. Integrální transformace. Z jedné funkce dostanu jinou funkci. Tohle je jádro transformace. Pro určité jádro to je Laplaceova transformace, pro jiné jádro Fourierova transformace, pro jiné Besselova transformace, pro jiné Hankelova transformace a tak dále. Čili to A už nenazýváme matice, ale jádro transformace. Pokud to chceme zapisovat bez složek, kde je hadr? Tamhle. No tak tady napíšete, že objekt F se rovná A tečka G. No tady ten skalární součin, vezměte nejbližší indexy, položte je sobě rovný a vystřídejte přes ně. Jo, maticový násobení. Nejbližší indexy jsou stejný, sčítám přes ně. No tak tady se to značí hvězdičkou, ta operace. A hvězdička na G a říká se tomu konvoluce. Jo, či toto je konvoluce. Toto je maticové násobení. A je to ve skutečnosti integrální transformace. Tak pokud ta matice, příklad AKL, bude delta KL, tak vy dostanete, že FK K je delta KL GL. To delta KL jsou samý nuly, kromě situace, že L se rovná K, pak je to jednička. Či všechno se to vynuluje, kromě toho, když L je rovno K. FK se rovná GK. Aha. Takže když tu matici vezmu jednotkovou, tak ten vektor se nezmění. Jo? Jednotková matice na vektor mi dá ten samý. Výsledek se rovná tomu napravo. F rovná se G. To je logický, ne? Vzal jsem jednotkovou matici, zapůsobil s ní na vektor. Ten vektor se mi nezměnil, dostal jsem to samý. V tom spojitém případě vezměme za to jádro Dirakovu distribuci takhle v rozdílu, delta x méně y. Takže budu mít fx se rovná integrál delta x méně y gy dy. Ta Diraková distribuce, prosím, ta je všude nulová, kromě toho, když argument je roven nule. Čili tady to bude všude nula pro x různý od y. Jediná nenulová hodnota bude, když y rovná se x. Jo? Y rovná se x. Jediná nenulová hodnota. Takže budu mít fx rovná se integrál delta x méně y gx dy. To y se rovná x.
Jo, jinak je to nula. Y se rovná x, ale přes x neintegruju. Takže pryč s tím. Fx rovná se gx, integrál z distribuce přes celý obor, ale ten víme, že je rovný jedný, tak jsme tu funkci zkonstruovali. Takže výsledek je stejný. F rovná se G. Či Dirakova distribuce se chová jako jednotková matice na funkcích. Jo? Či Dirakova distribuce se chová jako obyčejná jednotková matice v integrální transformaci. Čili má-li integrální transformace za jádro Dirakovu distribuci, tu funkci nebude měnit. Ta funkce se nezmění a zůstane stejná. No a poslední věc, kterou bych dneska potřeboval probrat, nelekejte se toho, té matiky je relativně hodně na začátku, ale většina z toho by měla být opakováním, až to jste to měli dělat. Já, až to budeme používat konkrétně v té elektřině a magnetismu, tak ještě připomenu vždycky ty objekty, co to znamená a tak dál. Takže zatím, když tomu rozumíte jenom z části, tak je to asi dostačující. Nám často se stane, že bude muset řešit nějakou diferenciální rovnici, složitou diferenciální rovnici, kde tady bude nějaký operátor, který působí na funkci f a výsledek je g a my se budeme ptát, kolik je to f. Ten operátor může být diferenciální, může to být třeba d na druhou podle x na druhou plus d na druhou podle y na druhou plus d na druhou podle z na druhou na f rovná se g. Tomuhle se říká Laplaceův operátor. Laplace na f je g. To je takzvaná Poissonova rovnice. Ale chcete zjistit, kolik je f. Ten operátor je lineární, to je to L se střížkou. Nemusí to být Laplace, může to být jakákoliv jiná zhůvěřilost. Jo? Mnoho derivací a všeho možného. Helicita tam bude skovaná, rotace, spousta divergencí a tak dál. Či takovýhle nějakou obecnou rovnici a vy máte zjistit, kolik je f. Tak vy si zjednodušíte situaci. Za prvé, místo pravé strany dám Dirakovu distribuci. Takže budete řešit rovnici L se střížkou na G rovná se delta. To je o hodně jednodušší rovnice, protože tamhle byla obecná pravá strana. A já tady jsem dal jenom funkci, která je všude nulová, kromě jednoho jediného bodu. Či to se mi bude řešit nad něj. Či první krok řešení takovéto rovnice je, že na té pravé straně, místo skutečné pravé strany, dám Dirakovu distribuci. Bude se to řešit lépe a jednodušeji, protože Dirakova distribuce je nulová. To je jako kdybych řešil na pravé straně nulu, kromě jediného místa, jediného bodu. Tohleto G, to řešení té rovnice se nazývá Greenova funkce. Či Greenova funkce je řešení dané rovnice, kde jsem nahradil pravou stranu Dirakem. Jo? Či Greenova funkce je řešení mé rovnice, když jsem nahradil pravou stranu Dirakem. Greenova funkce je řešení mé rovnice, když jsem nahradil pravou stranu Dirakem. No a věta. L se střížkou na F rovná se G, má řešení F rovná se konvoluce Greenovy funkce s pravou stranou. Takže vy v prvním kroku najdete řešení jenom s nulovou pravou stranou, kromě jednoho bodu. A v druhém kroku použijete tuto větu a uděláte konvoluci řešení, které jste našli s tou skutečnou pravou stranou a máte skutečné řešení. To nám velmi často usnadní práci v teorii pole. A
pojďme tuhle tu větu dokázat, protože je klíčová. Takže tvrdím, že fx je integrál g x méně y g y dy, píšu to v jedné dimenzi. A teďko tvrdím, že tohle je řešení mý rovnice. No tak na to zapůsobme tím lineárním operátorem. L se střížkou na f bude L se střížkou integrál g x méně y g y dy. Protože je operátor lineární, tak platí princip superpozice a můžu ho strčit za tu integraci. Čili L se střížkou na f je integrál L se střížkou g x méně y g y dy. Ale L se střížkou na g, to jsme řešili v kroku 1, to je delta. To je Diracova distribuce, to byl krok 1. L se střížkou na g se rovná delta. G je řešení, když napravo je delta. No takže já tady mám integrál delta x méně y g y dy. No jo, ale to jsme taky dělali. Už to je konvoluce jednotkového operátoru s funkcí. Tahle ta operace bude všude nulová, kromě jediného místa, když y je rovno x. Čili tadyhle budeme mít gx. Gx vyšoupneme ven. A integrál z té delta přes celý obor je 1. Čili výsledek je gx. Je to jasný, jo? Ta delta je všude nulová. Jediné místo, kde nenulová, je, když y je rovno x. Čili gx tady je. Přes x neintegruji, jde to ven. Integrál z té delta je 1. A podívejte se na začátek a konec. L na f rovná se g. My jsme tu naší rovnici vyřešili. To je ona, kterou jsme chtěli řešit. L f rovná se g. Takže když narazíme na takový rovnice v teorii pole, který vypadají strašně zvěrsky a složitě, tak to nejdřív vyřešíme s Dirakem na pravý straně. To je jednodušší. A to řešení, které najdeme, označíme g, uděláme konvoluci s tou pravou stranou a máme skutečné řešení celé té rovnice. Tak, dneska vás už nebudu trápit. Zhruba z té matematiky je to většina, co budeme potřebovat, aby se ten semestr dal nějak dokupy. A od příště začneme dělat Maxwellovy rovnice. A v té první fázi tam budeme samozřejmě potřebovat ty rotace, divergence a tyhle ty věci. Ale postupně budeme používat další a další věci z té matematiky a budu se snažit vždycky ještě tu danou věc zopakovat, abyste si vzpomněli, aha, to jsme dělali na té první hodině, to je tohleto. Pokud jste něčemu z toho nějak do důsledku nerozuměli, podívejte se na aldebaran.cz do sekce studium, do sekce teoretická fyzika, na vztah matematiky a fyziky. Všechny ty vztahy jsou tam odvozeny, je tam skriptum a jsou k tomu i nahrané přednášky k těm všem pasážím. Takže za týden naschle.